Čau, tady tady je Michal a Zakir. Čau tě. A vítáme vás u 10. dílu naší survival série. Tohle je díl, který je zase po delší době tady na tom světě. Já jsem se zase musel malinko spojenout, co tady jsme všechno udělali. A minule jsme tady dělali ten sklad v poslední díle, bylo to formou toho timelapsu. A Zakira teďka napadlo, co tě napadlo, přiznej to. No už to vidíte v jeho ruce. No. Že to budeme robiť těma swabmi, už jsme viac ošetřili bokou. Jo, že jak si jistě minule vzpomínáte, tak jsme to nedělali ten strop celý, asi půlka nám chyběla, takže taky, že to teďka udělá half bloky, takže tady už jsme položili první řádek a můžeme jít asi zase na to, ne? Dohodli jsme se to o sebe formou timelapsu, jako to bylo posledně, čili už mám, kolik jsem to zase dal, takže si užijte hubu, užijte si timelapse, dneska to asi bude kratší než minule a vlastně za chvilku se uslyšíme, tak jo, čili čekej, za chvilku jsme tu. Thank you.
Thank you.
Tak jo lidi, jsme zpátky, doufám, že jste si užili timelapse, doufám, že jste si užili hudbu, na co to nějak povede zase rozumět se stříhat, jako to bylo minulé, taky nechtěl s tím hudkem, ale vidíte, tohle tady Zekir udělal, vypadá to fakt moc pěkně, říkal, že jich mohl mít inspiraci do svého světa, do nekonečné série, no, akorát, že nevím, že už jsem začal točit, teď už to ví dobře, ale nevěděl ještě, že jsem to už začal dělat, kam, aktuálně mám natočeno, točeno, počkej, jaký díl jsem vydal poslední, 90. No, 90. se savem, takže já mám vlastně teďka další 4 díly ještě předtočený. Takže, tak jo, čili tady vidíte, takhle bude to vlastně pravděpodobně takhle vzor pro ty ostatní stěny a teďka co budeme dělat, tak to nám poví Zekir, teďka budeme dělat ještě ve zbytku dílu. No trošku na domě ještě pracovat. Jo, a zkusíme taky ještě dodesignovat tady tu jednu stěnu. Je to drtek, to si klidně udělám já. Takže já si jdu pro nějaký dřevo si nakopat, ježíš, to je zase noc. Jinak, jdu pro další creeper, zrovna zase u té stěny, jako to bouchlo předtím. Zavři to. Je, on se sem nevejde, on je moc tlustej. Kto? Pavuk? Jo. Leze nahoru, spadnu a hitnu se ještě blbec. Ale bacha, někde tam byl u něj creeper. Já to jdu očekovat, creeper. Do prdela. Já radši zdrhám, já zdrhám, to jich nestihnu. Zekir, pomoc. Hodí mě creeper a zombík. Jsou ve vodě. A do prdele, už jde sem, pomoc. Jo, další. Tak, chlapci, konec randy. Hej, co děláš? Ty jsou proti mě postavili ještě. Moje XP. A moje skvělý mas. Šíp. Mám jeden šíp. No, tak mají. O, tady je nějaká díra. Jo, pamatuješ, co tady je? Je. Pamatuješ? No, aha, pavuk. Ubytací výbor. Ne, to začínalo přece tady v té trhlině. To si tady ubytací výbor. Creeper na střeše, creeper nahoře. Au. Já jsem ho chtěl trafit a ty si mi tam vujezl. A dobrý, neodbouchnu barák, takže dobrý. Ne, chyba jedno sklo. Sklo? Au, a jo, to nebylo vidět. Tady zase odbouchnu tu hlínu, naši podstavu, sakra. To třeba svět do okolo domu.
Už. A to nemůžu, prostě já nevím, proč bouchnu. Měl jsem do něj střílet. Já bych se ho dal tím mečem, neměl jsem do něj střílet. Já jsem chtěl do něj strádět, já jsem trafil těba. No, a díky tomu právě ještě potom bouchnu. Kdyby si něco dopredu, všechno by bylo v pohodě. Já jsem k němu byl blíž, ale jsem ho hitnul mečem. Nevím, proč jsem to něj musel střílet, když si viděl, že ho zabijím. No by tak utěklo asi. Tak. Každá zase opravím to sklo, zase. Tak ty pak to je. Klasika. Těm klasika. No to já nemůžu. A schválně, když se páš poprvé na to video, tak to nevím, proč bouchnu tam ten creeper, ten první. Schválně se potom na to video podívej. Jo, ak. A jo, nejde mě otevřít česta. Jo, už jde. Dobrý, taky. Dobrý, sklo zůstalo, to jsem myslel, že se to neuložilo. Ty mi to mám vedle toho. Já ten nether ty věci zoberím tam do té česty. To tam jsem. Jo. Je velká pěkná hudba hraje, já se jdu radši schovat domů. Ale znervozním, že ten creeper byl tady u těch schodů. To mě trošku znervozně, jak já jsem radši takhle hodím ještě torč. Ej tu daj. Co? Ej tu daj torč. Kde? Já uchodím schodů někde. A ne, co dáme potom? Dáme ještě něco teďka, že točíme survival? Já něco by to seklo. Dobrý. Co? Iron ore, to vypadovat. Já bych možná zkusil parkour, abychom dohráli tu jednu mapu, ten crossbar, tuším, že se jmenuje. Co ty na to? Dáme to, abychom to dohráli. Tady se ještě něco pálí, ne? Nic, nic. Ty už to vybral? Mhm. OK. Tady vyhodím ty spider eye, nepotřebuju. Proto už nepotřebuju, strik nepotřebuju. A jeden číp si nechám a jdu ještě někoho zastřelit. Jdu pomstit náš baráček, dvakrát zničený. Skeleton. Smula chlapče, jsi nejbliž. Zásah. A já ti dodělám mečem. O, ani se nevystřelil. Jsem king? Ne. Ne, mě dať hojnu. Au, teď se to laguje. Au, co děláš? Jak je odhodilo. Rábo tě? Jo, odhodilo a dvě srdíčka obralo. Hm? Enderman, kurňa, mám, co se na ně podívá. Je. Tady vzadu, jako je směrem k portálu, a je tady zombík, tak já se vezmu zombíka, ty běž na Endermana. Jdu ti pomoct. Je tam víčka. Kde? Tam. Kde? A jo. Je, se mi to seklo. Může mrtvá. Já se tam s tím doběhnu, mě se to seklo. A Enderman je někde pryč? A ukrad nám trávu, šmejt. Co to bylo? Kámo, to tady děláš? Jíchý, dostal jsem ho. Chceš kost? Ne. Vem si kost. Aha, jdu na těba. Ne, na mě. Ne, na tebe. A je tam ještě pavouk za nima. To někde. Jeden zombík. Au. Druhý zombík. A tady ta černá potvora. Jaká černá? Já mám bělou. A ne ty. Ta druhá. Creeper poblíž čestek. Já pavouk! Já jsem toho Endermana. Jaký na někde. No, on stejně bude den. Zombík, zombík. Za tebou bude zombík. Už jde na mě ten Enderman. Jo, kde? Já tady dám toho zombíka, co tady na tebe jde? Kde? Mohitlo ten Enderman. Co mohitlo? Už ti zbývá srdíček? To ne. Už mám 6. Počkej, já jsem řekl, jestli ani někdo v druhým patře. Když tam by teoreticky nikdo být nemusel, a tam se takého tam tak mohl dostat ten creeper. Ne, dobrý, nikdo tam není, a tady je creeper. Vekir? No. Creeper a zombík zleva. Zombík teda vypadá, že jde po mně, ale creeper tam je takový nebezpečný. Zombík, spadne. Aha, tak asi spadnu já. Dobrý. Vidíš ho, toho creepera, kde seš? Je, XP dole. Moje. Moje. No, moje. Moje. Aha, tu je Enderman. Máš ho? No, koně. Ty nemáš peru? Ne. Kuťa, bez peru se mi ani nevrací.
No a to To je takový. je. Kde to No, a já bylo? mám 200. Hej? Může mi... Ej! Zeky, já mám 35. level, nesen. No, tak se nám už bojovat. Já si šetřím na nějaký pěkný enchant. No, já mám 44. No, tak něco. Vidíš. Já mám 35. Tak prostě... Nechci umřít. No, ani já. O, oh, tam je zombík, ale za chvilku začne hořet. Protože vychází sluníčko. Už to chce enchanting table. Už to chce forge. A diamanty pěkně. Skeleton, skeleton, umřet. Jo, ty, to je šmejd, proč nemá i nehoří? Au. Co mě odstřelil furt? Šmejde, táhni. Ty taky táhni. A troje pavouci. Kde? Ani po mně. Kde? Kde ti pomoct? Kde to mám? Už mě třeba. Nebo oni po mně nejdu. Tak ukáž. Tak já si je podám. Creeper. Co tam bouko? Creeper. Za mnou bou, jsem ho neviděl. Kurňa, mám půl sedíčka, já si jdu schovat, tady to nebudu riskovat. Kurňa, proč mě tak rychle obejvá, přitom mám ještě celý armor. Já nevím, proč mě tak rychle obejvá. To mě schvinul. Já se bojím, mám půl sedíčka, dobře srdíčko. Ej, v Česce. Nakopem nějakou. Je v Česce, tak nekope, tam jsou asi 400 taky ještě. Tak, neskoro. Ještě tak nebude chybovat. Je, máme ještě 4 ghoststony. Ráda. You don't say. Ne. Tak, doplnit srdíčka, než budu mi plno, tak nikam nejdu. Pavouk. Umřel, a je to natočený. Dobrý, tady za barákem není nikdo, tak já zkusím vyrýšt, už jim bývá jenom 3 doplníč, dobře 4. Hovoril jsem, že budeme dokončovat dom. Jdem na tě, akacie. Ok, jdu s tebou, ještě mám 3/4 sekirky. Já mám čtvrtinu. Já ti tak potom dám. Jo, ja, tady je nějaká, tady si bouchnou creeper nějaký. Tady je levitující strom. Nebo to bylo goro. Co? Ale já to fakt nemůžu, ten creeper bouchnu. To no. Je na video a vidí, že se od něj byl už kilometr daleko, když bouchnu, no, tady je další odbouchnutá. Kilometr, dobrý. Ach jo. A neumřel jsem, to je pozitivní. A nutný zmínit. A to zase nezapomínej, že když jsem několikrát měl na mále, neumřel jsem. A už mám plno. No to teď už asi já, když mám plno. No, už dvakrát jsem na mále, tak třetí raz. Do třetí se všechno dobré. No však už po třetí nebo pokouše štěstí a radši zalezu nebo se odpojím. Počkám, až skončí noc. Je lak, nepadá mě dřevo. O, teď byl dobrý lak. Taky ti to teďka lago? Trochu. A jsem tu bubnutý. A co normálně bubnutý ve dřevě? Nevím proč. A nevím jak. Hej, taky tady se nedokácel strom. Kde? Tady. Nasrat. Dělám nasrat, pak není divu, že jsou tady levitující stromy. Bird Creeper, Zeky. Hotovo. Tak jo, tady ještě dokácíme tohleto. Výborně. Kolik ti ještě zbývá sekírky? Počkej, dokopem. 28. Jo. A kolik už máš dřeva? Tak zhruba. 42. A jaká 38, a jestli chceš, tak ti udělat sekírku ještě v takové čtvrtině. Já chcem. O, tady jsou sapringy. To se samozřejmě bere. Musím se po nich podívat ještě, tady je něco.
Tady je. Akaci asi nechám pri sebe a ich vysadím bližšie k domu. Lebo tam nejak nesú. Jo. Tak jo. Jak jste to lidi slyšeli, za kdy promluvil? Tady je nějaký sapling, co tady zase je? A je kolem něj tráva, takže nemá šanci vyrůst. To už jsem se naučil, že když je kolem saplingu tráva, tak nevyroste. No, už mi došla sekerka. Chceš tak dát? Teďka mám ještě půlku. Jo. Trhlina. Aha, tam si. Hustá trhlina? Prasa tam je. No to si ty. Kde jsi ty? Ďaleko. Tak jak nemůžeš vidět. No veď prasa, hovorím, že tam je. Tyš. Ty jsi taky nice. Ne, tak kde jsi? Jsi před barákem, za barákem, v savaně, na poušti. Savaně. Jo, co to bylo? Teďka mi to mě trošku seklo. Tady se podíváme po springa. Ne, já si musím dát nerušit, protože mě tady zase někdo otrhuje na Skype. Už tě vidím. Tam je hustá trhina, když tak ti potom ukážu. Já ji asi vidím. No já ji vidím. Ale to je preskumána. Ale tu nemyslím, tu nemyslím, tady vidíš mě? Co tam s Falimovia, asi. Co? Co tam s Falimovia, já tam jdem. Počkej. Zekej, to je ta naše první trhina, uvítací výbor. Ale co tam s Falimovia? A nebyli jsme pravda, na té druhé straně jsme nebyli. Tam je ještě to za to, co jsem viděl hnedka na poprvé, to si pamatuju. Za to, co je teďka jakoby za tebou. Víš, tam jsou svoje mově. Je po nich jdem. Tak čekej. Řekni, až budeš dole, jo? Tak jir? Nebude supportovat. Už jsem rozstaný. Už jsem dole. No. Já tady jdu proto za to. To jsem tady viděl už na začátku a to bych hrozně rád už vytěžil. Mám svým bol. A já? To zmeně boj, tu je tma. Byli, to je hned, tady jsou točky. Já řekl, tady to je dneska naše první trhina, tady začal ten druhý hodinový díl uvítací výbor, já si to moc dobře pamatuju. Možná jsme to neprozkoumali celý, ale vím, že jsme tady byli. Ale tam je slime dole. Tam je slime napravo. Napravo je slime. No tak dobré, ale aha, tam je zombík. A tu všade posledně jsou orečka ještě. No a tady mám taky ještě třeba to zlato, tady je hodně kolů. Krumpáč mám červený, ale to zlato vezmu, to chci vzít. Jenom jedno, děláte si srandu. A tady jsme nebyli na druhé straně, to vím si s jistotou, že tady nejsou ani torčky. No, to stejně nikam nevede. A tady vezmu ten kou. Jak, počkej, jak to tady doprosko máme v příštím díle, ne? To bude někdy ten zlombík. No jak, stejně už se pohledně blížíme k limitu, teďka jsme to tak natáhli. Tak dobře. Je ten zombie, kde ho jsem zabít, tam je. Pojď sem. Oh! Jsi debil. Na co supportuješ ku mně? Chtěl jsem ti pomoct. S jedným zombíkem? Já nevěděl, kolik tam má, říkal jsi zombík, zombík. Jak mám vědět, že tam třeba nejsou další, je to, já jdu tam na toho slima. Oh, Enderman, chceš ho zabít? No. Tak se ke mně portni. A napravo nad, nahoře nad tebou. Aha, no to jsem si chtěl zabít já. No tak. Proto jsem šel a pak jsem si všiml Endermana. Chceš pomoct? Počkej. Já nemám HPčka. Já ho takto podkopím. Pať. Perla. Dobře ty. Kolik ti ubral? 2 srdíčka. Tak to bych nepřežil. Jak se spadnou, tak mě asi 2 srdíčka zůstaly. Tady jsme byli na konci, no asi když tady jsou točky, tak jo. Jo, tady jsme byli, tady je konec. Tady, tady dozadu, jak teče ta voda, jak jsme byli. Hej, kolik tady bude ještě těch škobů? To zase je. Hop. Já už jsem hodně dlouho parku neskáčel vlastně naposledy s tebou, že? Máš nějaký šuty? No, zavázeš mi to celkom. Já se snažím právě nezavázet. Aha, další Enderman. Kde? Tam. Jdu ti s ním pomoct, čekej. Jen co skáču nahoru. Jump. Hezky jsem to skočil. No, mě vezmi před korom, pač. Já tady jdu prosvítit tady ten zbytek.
Dobrý, další chodba prosvětlená, kde seš? Já? Idem k němu. Ho schodím dole asi, on se portne. Portuju. Ne, neportuj sa. Neportuj sa. A mě ho nejde hitnout. Čo? Je mrtvej a perla spadá dolů. Já jsem do něho buchal a nic mu neurobil a mám 4 srdíčka. Netuším, ale dolů spadla perla, tak já pro ní jdu. Nejdeš, moje je. Další slime tam je. Máš perlu? Ano, mám 2 a 3 slime boy. Dobře ty. A mně přijde, že se spawnují nějak tady v těch místech. Je to už je druhý, co se tady spawnují. Tady možná bude slime chunk, nebo jak se to jmenuje. Může být. Tak ale co, měli bychom výhodu, že v podstatě už tady dost velkou část máme odkopanou, že by to bylo lepší. Tak jir? Kolik máš šutrů? Ne, jak já si tak tu by zase portnu. Ne, počkej, já ti chodím, měl bych supportovat. Proč, bojí se? Sajgra. Dobre, kde jsi? Dál pod tebou. Díky. Kolik? 620, snad to bude stačit. Já mám nejvyšší bod. To je tady. Mám to... ještě další. Ne, v pohodě, mám 20 a už jsem skoro nahoře. No to je níž, než se zdá. Tam jsou železo, ještě ohu je tam, jak vidíš? Kaj, jo, tam. Jako víš to, vzpomeň si, jak ten uvítací výbor, jak ten díl vypadá, jak jsme každou chvíli umírali, takže možná... Tu byl slime vtedy. Tu. No, tady jsem možná něco kopal tenkrát. Pa. Já tady prosvítím to dno. A tady teda dozadu nic není, tak já to tady osvítím, aby to bylo vidět, že tady nic není a že jsme tady už byli. Jo, a tady je ta láva, přes kterou jsem jít nechce. Taky chceš jít přes lávu? Tak běž. Proč mi to laguje? Server. Server? Nechápu vůbec proč, do fuck off už. Já už to pačujem. Jak to horí, Goro. A dobrý, mám u sebe vodu, že je to v pohodě, takže já se s tím nebudu vůbec štvát. A naliju sem vodu. O, jsi taky moudrý. Vzít vodu, vzít vodu. Mám vodu. Hej. Už to slyším, jak tady taky hoří. Ale nehorí. No to já jsem si tu vodu sebral, ona furt teče. Mám ji v kyblíku? Nebo ne? No, mám ji. Ne. Opatrně. Láva je to... zrádná. No tak ty mi tam chodíš před kamerou, no tak se to nedá. No vlastně, já jsem teďka byl úplně vzadu a čekal jsem, jestli ta voda přestane týct. Ty už jsem dal torč, tak. Trhy máme jak tak prozkoumanou. Víme už kam to vede, víme, že už tady nic není. To je vlastně v tom našem soukromém světě, jak máme ten opuštěný důl pod tím skladem, co? Tak jsme zatím žádný nenašli. No, asi. A je to tam, v tom soukromnom. Tam jsme taky pěkně dlouho nebyli, co? To mohl bys mít, jak chceš. Já nevím. Na co máš teďka chuť? No, nevím, co ty chceš. Mně to je úplně jedno. Tak bys našel na ten soukromný. Soukromý? Tak, čau. Hej! Pojď dolů. Já se tě nemohl hitnout, byl nějaký okno, nic. Jsem byl vysoko. A proč vysoko, jsem tě chtěl hitnout, už jsi byl 2 poky teprve. Počkej, ještě jako vysoko, ty vole, to je. Je to vysoko, když říkám, že tady bylo zlato. Ahoj, že jedna mě zombík, počkej. Pojď. Doufám, že spadneš. Ne, se to nedostane. A můžu tě odstřelit, ale to nabaješ v prčici. Žádný nie je. Jakou tam máš výšku? 2 endermeni tam jsou, abo 3 endermeni. Jdeš na ně? No, ne, lebo tu mám bokuju zombíci. Tak zabij zombíky. O, něco tady teďka spadlo. Portni se. Slime? Teďka jsem jenom spadnul slime. Portuju. Tak. Říkal si portni se, ty má jsem sletěl dolů. Ještě no, jsem držel to Včko, jak by jsem tady tu škvírou zapadl dolů. Hovorím, portni sa po 10 sekundách a creeper sa tu... Já nejka lak. What the fuck? Já měl lak. Jdem na endermeny, pojď, pavouk. Zabít pavouka.
Je to hodně seká ta hra. Ne server, ale hra. Oh, Enderman. Beru jednoho, ty bereš druhýho. Počkej, já berem prvý creepera. Sakra. Tak, bohni si. Chceš mi pomoct? jelak, takže asi Jo zomrieme. jo, no já taky, no já už jsem. No, ještě Aha, máme a já třetí a si jas... pavouk. Co se radši odpajal. Vypni tu obtěž, lebo necháme, proč si utočil do dvoch. Já jsem neutočil do dvou. To byl Ne. lák, já jsem hitnul jedno. Oh shit, co to bylo. Vypně tu. Nádbych? Obtěžnost. A on se sem nevejde, on je tlustý ten pavouk, čekej. Takže Vypni. pojď. Takže počkej, že do konce, takže to je. Difficult. Div. Nula? Ne, nu No. tři. Ty vole, já se napíšu trojku místo nuly. To je co, to je hard, ne? Tak už je to vypnutý. Proč to odpoješ? A i kde jsme umřeli, že jo? Já Musíš, tam jsem stále. Jo, ty jsi tady. Tak, dva věci. Počkej, jsi měl se po... Ne, já jsem měl 35. level. Počkej, já No. nemám všechno. Nemám všechno, tak ještě dej. Tady mám ještě helmu. Nemám kalhoty, nemám krumpáč, nemám žádný nástroje. Kolik jsi ze mě dostal? Nevím. Ah, Ale kalhoty. asi nic, bo já mám 45 level. Takže Furt? nic moc. Já jsem měl 35, mě říkají, že jsem nedostal nic. Toto bude. Aj toto. Jo, to za to jsem měl nějaký. Iron jsem taky měl. To je, Luk nevím, jsem to měl, je. vidíš. Vodičku jsem měl, to mě zachránila. Normální dřevo jsem neměl, to si klidně vem. A měl jsem akácie. No, to si nechám já už. Kolik jich máme teda celkem? Tak a 38. OK. Nechaj to vypnuté. Radšej. No já bych si to klidně sebral z obtížnosti, jako. No tak ano, že já jsem ho posledné 10 děčka. A jdu ještě. Díky. A já to bude stačit, tak si asi něco nalovíme. Co tady máme? Tak tu ještě kuko chicken a i stejky tu jsou neopečené. No, stejky, chicken, No, takže. nemám kde dať cukor. To ten stone sword vyhodím. Kde je ta lava? Tady vzadu. Když půjdeš půjdu dozadu, bacha, tam bude. Už není. Ten meč. Dřevo. Vidím to tady. Opracování dřevo. Vidím tady to železo. To mám už zase hodně železa, nemám z toho zase udělat bloky. Můžeš, a už máme 6 ender pearl. Aha, tu Vidím, je vidím. cukor. A 7 slime ball. No. Tak, tohle je přepálený železo. Tady je přepálený to jedno zlato. To mě celkem Jinak zamrzelo, že tam bylo jenom jedno zlato. Můžeme aj ty mi to Co? Přepalovat blokmi. Ohuja, nemusíme to potom vždy. Uchápeš, blok ti vypečie stack. Jeden. Jo. Jeden blok, jeden stack, ne? Mhm. Tak víc co, já tady potom za kamerou postavím tu výpalovnu a bude to v pohodě. Hm. A už nebudeme muset ani čistit ty pece, už se to bude připravovat samo. Ta výpalovna to je fakt pohodlný. Jen tam prostě necháš běžet a máš to. O, přepálený šutr máme 37. Hej! A jsem si potřeboval rozbít meč. Proč zrovna po mně? Nevím, byl jsem nejbližší. Počkej, si dám kamy mode 1, spawn creeper. A uvidíme, co bude nejbliž. Cheater. Aké cheater? Není cheaterství, to je OPčko. Cheaty. Juj, tady je hlíny. Je. Všude. Hmm. Tak já nevím, tak to asi ukončíme. A už myslím, že jsme ten limit hodně přesáhli. Kolko? Netuším, nemám puštění stopky. Šíp, ten si nechám. Jeden šíp. Třebu se zbavit 9 kobů. Kde je kobo? To jsem asi dával sem. Pač ho mě. 9 kobů.
Koblu máme fakt hodně. A bude den, takže... Toto a toto jdem vysadit. Oh, my jsme umřeli. A toto tu osvětlím před tím domem. Lebo... Já už nemám točky, mě došli. Je to osvětlo nebo kvůli tebe? Tak kvůli mě už to je osvícený, podívej. To nemusíš jich dávat, jak je tolik. Tak a akacie tu všade vysadím. Tu dělej. My tam máme vysázený, tam vysadu. Ale je tady daleko. Daleko, daleko. Budu razit vedle seba? Asi ne. Myslím, že by neviděli. Vidím, že to dělají od seba. Jako náhodně. Hej, ty se nechám vysvět, čemu vybíjá? Padá a už není. Čo? Semínko, jedno, zbytečný. Tak pojď, jak už to ukončíme, už je to dlouhý. Já to tu vyzkusím na husto nasadzať a uvidíme. Tuto dieru treba tu zahádzať. Časem. Časem můžeme stejně jako, že časem zbouráme tady ten sloup. Tu dieru, sloup, toto tu jazierko. Trošku ne, jazierko to nech. Jazierko je pěkný. No tak dobré, ale tak tu pojde. Tady to snížíme akorát. Uděláme třeba akorát to nějakou plážičku nebo nějaký park. Tak to pojde a pojde se to tu rozdvojí, je to za cesta. Jo, tady okolo se dají třeba dva řádky písku. Aha, tam budu farmy. To pěkný. Tam vzadu tak budu farmy. Aha, už jedna akacia vyrástla. A jo. Tu, zajímavý tvar. No tak dobré, ukončíme to. Tak jo, tak pojď sem tady takhle. Takhle nějak mi to dá pro dnešek ukončíme, děkujeme za shrnutí, tohle to bylo díl plný překvapení. Nejdříve to bylo takový stavěcí, potom jsme si tady dali malinkou akci, Jano Zekir. No, a já jsem tady jednou umřel, Zekir se odpojil, zbabile. Tak jo a... O ně malo. Jsi měl umřít se ctí jako já. Tu máš. Au, šmiga. Tak jo, my to dá pro dnešek ukončíme, ještě jednou vám děkujeme za shlídnutí a zase někdy, ahoj. Čus. A já se teďka nehytnu. Počkej, no si odskáčeš. Odskákal jsem. Ty šmejde. Si hovoril, že to tak... odskákat, tak jsem odskákal. No nic, tak zase někdy. Ahoj. Čus.